Ahoj všichni, to jsem já Lily. Vítejte v mojí show. Mojí hostem je dnes Teninko. Jak se Teninko? A mojím speciálním hostem je Pecka. Pecka, pojď mezi nás. Tak Peci, jak se ti to líbí? Tak za prvé, nejsem pec, a za druhé nelíbí. Pecka má se říct náladu, tak zkusíme ještě raz. Tak Pecinko, jak se ti u nás líbí? Ještě raz. Nejsem žádná pecinka. A nemáte to uklízené. To je jak naše výchna.